Čau lidičky, vítám vás u podcastu Pod kletí a dneska jsme tu u rubriky s divákem na kleti a mám tu Martina alias Tlustýho Cartmana. Čau Martine. Ahoj, zdravím lidičky. Martin prošel velkou proměnou. Martine, mohl bys nám tu proměnu popsat? Tak vlastně tlustý Cartman, protože jsem měl 135 kg, aktuálně mám nějakých 75-76 kg. Vlastně začalo to plus minus 5 let dozadu, kdy jsem vlastně dělal ošetřovatele v Alzheimer centrum a vlastně udělalo se mi blbě a odvezli mě do nemocnice a tam jsem vlastně mi doktor řekl, že mám fakt jako těžkou nadváhu. Sám jsem to o sobě věděl, jako, že jsem tlustej, ale když fakt jako to řekne doktor a ještě s takovým výrazem, jako že bych měl se sebou něco dělat, tak jsem se sám nad sebou zamyslel a vlastně mě dal doporučení do Třebíče k takovému odborníkovi, který se specializuje na gastrický bypass žaludku. Mm-hmm. Takže jsi prodělal operaci? Prodělal jsem operaci, většinou tam se mnou bylo ještě asi 3 nebo 4 lidi, o jednom třeba vím, že měl stejnou operaci jako já a je na stejné váze jako předtím. Takže to není jenom o tom podepsat papír, jdu na operaci a budu hubenej, o tom to vůbec není. A co jsi musel změnit teda všechno? Musel jsem změnit jídelníček, ze začátku vlastně on mi to popisoval, 4 až 6 týdnů je člověk na tekuté stravě, na takzvaném mixu. A vlastně, když někdo řekne, že dokáže sníst třeba půlkilový steak, tak já třeba půl kila steaku si nedám. Funguje to tak, že má člověk jakoby zmenšený žaludek a rychlejší spalování. Mm-hmm. Takže jako první 2 měsíce, co se týče to jídlo, to bylo fakt jako peklo. Nějaký jídlo jsem i ze svého jídelníčku musel jako na dobro vyřadit. Například třeba jako mastný, smažený, jako třeba i, když to řeknu blbě, knedlíky mi třeba dělají problém, zelí. Mm-hmm. Ale jako dá se bez toho žít. Jo. Takže jsi změnil kompletně jako jídelníček a nastavení asi spíš jako celkově. Hlídám si i ty kalorie, dřív jsem třeba jedl jenom 1-2krát denně, hlavně večer, proto ta nadměrná obezita a vlastně teď se snažím jíst pravidelně 5-6krát denně. No. A jak to jde třeba v práci, jako jak to děláš, když jsi v práci, víš, jako s tím jídlem? Hleď, v práci to funguje tak, že vlastně my přijedeme kolem 6:30, takže si člověk si dá snídani, kolem 9 má svačinu, ve 12 má oběd a ještě tak, než odjíždíme kolem 3:30, tak nějak ve 3 si dávám ještě svačinu a doma si dávám večeři, když přijedu. Jo, a to máš tam, nebo si to připravuješ, ty jídlo? Připravuju si to, takže jedu klasicky krabičky, no. Takže klasicky krabičková prostě dieta a to. Takže si k tomu musel díky tomu ty svý jako velký nadměrný jako váze a tomu, tak si k tomu prostě musel dospět. A cítíš se líp teďkon? Hele, když se mě někdo třeba na tohle zeptá, tak já to popisu tak, mám 75 kg, jo, plus minus. A dejte si na záda 60-kilový baťoch a jděte do kopce. Takhle jsem se cítil. Já musím říct, že jsem vlastně začal jezdit na kole, plavat, dlouhý procházky, ale hlavně a nejvíc, co mě prostě naplňuje, tak je toto běhání. To jsem se fakt, jako to říká i moje přítelkyně, že jsem se fakt zbláznil, že jsem blázen. Ale ono to běhání jako hromada lidí si představuje, že třeba běhání jako, že musí začít, že budou běhat třeba 5 na kilách nebo to, ale ono to o tom není, že jo? Jako není to o tom. Já třeba, když jsem začínal, tak jsem měl průměrný tempo 7:20 na kilometr. Uběhl jsem 2-3 kilometry, když jsem poprvé běžel 5 kilometrů, tak jsem to jel jakoby indiánským stylem, jako. Ale nějak člověk začít musí. A co by si třeba poradil takhle člověku, který je takhle hodně obézní a prostě bojuje s tím nějak? Co bys mu poradil? Poradil bych mu asi, ať vlastně vyleze z té komfortní zóny, což je jako asi za mě úplně to první. Když jako nezvládne to sám, tak ať vyhledá pomoc odborníka. Já jsem vlastně chodil přes 2 roky do Budějc vlastně k výživovému poradci, co mi vlastně nastavil i ten jídelníček, pak jsem chodil i na obezitologii, jako fakt super ženský, musím doporučit, vlastně vedle, jak je Géčko centrum, tak tam. A říkám, já jsem už měl tak závažný problémy, že jediný, co pro mě bylo, tak byla ta operace. Kdybych se mohl zpětně vrátit, ještě třeba 1 nebo 2 roky dozadu, než vlastně vznikla ta operace,
tak bych asi se sám víc nad sebou zamyslel, ale já jsem byl, když to řeknu hloupě, já jsem byl sám se sebou spokojený, i když to nebyla pravda. Jo. Že jsi byl nějaký ve své bublině a v té bublině prostě si žil, že jsi si říkal, no tak když ostatní jsou třeba taky tlustý, tak přesně tak, jsou i vlastně větší lidi, než jsem já. Když 130 kg není nic, jenom když mi pak doktor popisuje, že vlastně to je cukrovka, to je infarkt, to jsou karpály a teď mi to všechno popisoval. A když mi vzal krev a ukázal mi ty hodnoty a říká, vidíte tady ty hodnoty? A říkám, já se v tom nevyznám. No, tyhle hodnoty mají být správně, jenomže vy máte astronomicky úplně jinde. Já jsem měl problém s dýcháním, potil jsem se extrémně, chrápání o tom ani nemluvím a vlastně veškerý hodnoty jsem měl špatný a jako musím zaklepat, že jsem nebral žádný prášky, ani teď neberu prášky, jenom vlastně jako doplňky stravy a to, ale on říkal, to je jenom otázka času, až uběhne pár let a všechno to na vás dopadne a vy budete jenom vysoký tlak, takhle. Přesně prostě tak, budeš prostě na těchto jako lékách, řeknu, no. A relativně, že jo, mladý člověk prostě a bude jako takhle morbidně nemocnej. Jak jsme u toho, že co by si s těm lidem poradil, jak jsme říkali, je ještě něco, co by si jako řekl ještě k tomu? Hlavně, co mě nejvíc jakoby motivovalo, tak i když člověk se jde jenom projít, tak jenom ta procházka je základ, aby člověk vůbec něco jako udělal. Procházka a hlavně si začít hlídat fakt to jídlo. Jídlo a pohyb. A myslíš, že to jde ruku v ruce? Že když třeba někdo, řeknu, nebude držet jídlo a bude jako jenom pohyb, že... To si úplně nemyslím tohle, že je to... Je to spíš o nastavení, teda říkáš, jako, že prostě tak, no. Celkově prostě ten sportovec bude jíst tak, aby jako to tělo dobře živil. Tak asi ne. Jo, si myslím. Tak. Že prostě nesportovec si prostě ty věci dá. Já třeba osobně třeba taky mastný nejím, mě je z toho špatně, jako a smažený. Takže já ho taky nejím. Ale samozřejmě jako dneska je to problém, protože se říká, že lidský tělo vlastně, že pár kilo navíc nevadí a omlouvá se to různě a tohle. Myslíš, že to je jaký problém jako té dnešní doby? Jako co teď třeba poslední dobou registroval, možná jsi to zaregistroval i ty, že hrozně se roztrhnul pytel s tím, že hrozně moc obézních lidí jsou vlastně na to hrdí. Oni jsou na to hrdí. Je toho plný fakt jako Instagram. Mně je to jedno, já jsem byl taky hrozně jako tlustej, ale nenatáčel jsem videa o tom, jak jsem na to hrdý. Mě to uvnitř jako fakt jako tížilo. Mě to trápilo. Já jsem točil právě s fitness trenérem a ten o tom taky mluvil, že body positivity, že vlastně že ho hrozně štve právě tohle, co ty říkáš, že ty lidi ať jsou si tlustý, ať jako ne to, ale že prostě říkají, že je to normální. On říká, normální to není. U toho jsme, že normální to prostě není. A ty lidi to poznají za pár let, nepoznají to hned, ale poznají to za pár let, začne pomalinku. A oni říkají, no a co, tak jsem tlustej, tak ty si to, ale ten život jim to třeba může zkrátit, že jo. Přesně tak. Nebo spíš jim to určitě jim ten život zkrátí, že jo. To tělo na to prostě není hlavně člověk vyjde schody a zadejchanej. Takže tobě to prostě, tady ta změna udělala dobře, jsi se sebou teď prostě spokojený a i díky tomu můžeš být dneska s náma tady. Přesně tak. Takže my diváci vyrazíme teď s Marťasem na kleť a já vám pak sem dám čas, za kolik to vyšel. Jdem na to? Jdem na to.
tak lidičky, jsme nahoře. Jaký to bylo, mistře? Jako první půlka dobrá, ale to závěrečné stoupání, to jsem si jako trošku sáhnul na dno, no. Ale je to tam. Takže ti to dalo zabrat? Dalo. Čas uvidíte samozřejmě zase na konci videa. Marťa, chceš ještě nakonec něco tady říct, nějaký sdělení divákům, vždycky dávám prostor. Dneska je krásně, tak se zvedněte a pojďte makat. Já jdu ještě běhat odpoledne. Os! Slyšeli jste Martina, běžte taky ven, běžte se projít a něco hezkého. Mějte se krásně, čau. Ahoj!